pořád prostě v určitých částech takovej jako Buranov a 90. leta pořád. Nejsou to celebrity, protože ty většinou na mě nemají. Já nebudu mít jako vztah jako k dítěti, který není geneticky moje. Původně byl IT specialistou, dokonce to začal i vyučovat. Pak se rozhodl jít za tím, co si vysnil a co ho bavilo. Móda. Dnes kromě jiných obléká takové osobnosti, jako je Simona Krajinová, Leoš Mareš, Monika Absolonová, ale i biznismeny a top manažery. Proč říká, že Češi nemají vkus a že udržitelná móda je nesmysl? Na to nám odpoví náš dnešní host, stylista Filip Vaněk. Filipe, vítej. Ahoj. Filipe, s tou udržitelnou módou poslední dobou přišla řada stylistů, návrhářů i vizážistů, kteří tvrdí, že udržitelná móda je nový trend a že díky koronaviru se nám tady teď mění ty trendy a mění se nám vůbec ten systém. Ale ty říkáš, že to je jinak. Tak proč? Tak je to jako s tím startovacím a vypínacím čudlíkem v autě na emise, aby mohli vykazovat, že vlastně je to ekologický prostě vyrobit oblečení, jakýkoliv, čistě, ekologicky, bez jakýkoliv stopy a zatížení planety nejde. To nejde vyrobit vůbec nic, ani tady tu skleničku, ani ten stolek, ani ten iPad. A je to zase jenom podle mě určitá část nějakého společensko-politického spektra lidí, který jako razejí tady tuhle tu teorii a trend a souvisí to určitě i s nějakým prostě politikou Evropskou unii a těma, co jsou nad náma, že se tak budeme všichni tvářit, ale prostě když půjdeš do detailu, začneš studovat tu technologii té výroby, tak prostě to nejde vyrobit, aby to bylo čistě ekologický a to se dělo v prvotně pospolní společnosti, že si zabil zvíře, sežral maso a oblík si jeho kůži. Takhle to teda jde udělat. Ale proti tomu taky brojí, proti těm pravým kožešinám, který vlastně jsou jako nejvíc ekologický, když pomineš barvení té kožešiny. A nutí zase vyrábět, aby jsme všichni nosili kožichy umělý, kterýma zdevastuješ tou výrobou toho kožichu tu planetu. A pak máš samozřejmě ty obrovský řetězce módní, který mají ty udržitelné kolekce, ale prodávají ty trička za 150 korun. A už vůbec nejde nic vyrobit jako šetrně, aby to mohlo i z marží stát 150 korun. Takže prostě, ať se na mě lidi zlobí nebo nezlobí, prostě celý je to bullshit. Můžeš se ty jako člověk chovat ekologičtěji nebo udržitelnějc tím, že si kupuješ věci na dlouho, nekupuješ si věci levný, protože ty levné věci prostě nejsou udržitelné. Už v principu nemůžou být, kde jsou vyrobený, kým jsou vyrobený a jak jsou vyrobený, aby mohly stát málo. Můžeš si kupovat ty věci luxusní, které se vyrábí samozřejmě udržitelněji ve většině případů. A můžeš se chovat tak, že tu věc nosíš celý život a doplňuješ si ten šatník. Ale jako, že budu běhat s něčím, co má na nálepku sustainability a myslet si, že strašně šetřím planetu, je úplně nesmysl. Není teda lepší zaměřit se na módu, která je lehce udržovatelná, čili nemusím to žehlit a tak dále, tak dále? To jako v módě, já to neřeším, jako jak se to udržuje nebo neudržuje, to si myslím. A to by Češi ani neměli, prostě lidi se mají oblíkat tak, aby jim to slušelo, a ne aby to bylo pohodlný, nebo aby to bylo, aby se to dobře žehlilo, to je ten špatný přístup k té modě. Právě. No a na druhou stranu, ty si to můžeš dovolit, já si to můžu dovolit, myslím tím, vzít si na sebe něco, co třeba není pohodlný, ale je kvalitní nebo luxusní, ale jsou lidi, kteří v tom tráví 8, 10, 12 hodin času, tak chtějí, aby to bylo pohodlné, aby se to nemačkalo, což je logický. Ale takový materiál neexistuje, v kterém budeš 12 hodin sedět a nezmačkne se, to prostě nejde. Řeší to hodně lidí, aby to bylo hlavně pohodlné. To je ale jako ten český přístup k tomu. Ale to já myslím, že to mají všichni, ne? V zahraničí, jakoby z mýho pohledu vyspělejších civilizací nebo zemí, ne civilizací, ale jako u nás to řeší větší skupina lidí, než to řeší v Itálii, než to řeší ve Španělsku, nebo než to řeší v jiných zemích. Tam ta kultura toho oblíkání, ale je to daný těma generacema předtím, jiná. Tam se skutečně lidi oblíkají proto, aby jim to slušelo, aby byli styloví, mají to zakořeněné od těch svých prarodičů a rodičů a vyrůstají v tom. A tady pořád je ta skupina lidí, která se oblíká proto, aby jim bylo pohodlně nebo teplo, nebo aby jim nebyla zima, je větší, než je třeba v tom Španělsku nebo v té Itálii nebo v té Francii. Změní tahle covidová doba celkově ten fashion svět?
Protože samozřejmě módní přehlídky nejsou, v podstatě tak nevíme, jaký jsou trendy. Oni jsou digitálně, trendy nejsou už dávno, protože trendem je mít styl nějaký, ale není už to tak, jak to bylo, kdy prostě ty modní redaktoři seděli na těch přehlídkách v těch 90. letech, 80. psali si to, pak se našlo, co v těch přehlídkách bylo podobné. A to se prohlásilo za trend, to se napsalo v tom prestižním modním časopisu a ty lidi to vzali za bernou minci. Dneska to funguje jinak, dneska jsou obrovské agentury, které sledují ulici, vidějí, co ty lidi na té ulici nosí, dělají z toho analýzy a ty velké značky od nich ty analýzy kupují a na základě toho vyrábějí to zboží a analyzuje se dopředu, co tak jako ta ulice bude chtít. Proto potom se stává, že vidíš podobný typ zboží, vzorů, látek nebo střihů u několika značek najednou, protože je to jako vyanalyzovaný dopředu. Ta móda se změnila, už jenom za tu dobu, co já ji dělám, což je přes 20 let, přibylo kolekcí do roka víc, dřív byly kolekce jaro, léto, podzim, zima, jinak se nepředstavovaly. Před krizí byly módní domy, které měly i kolekcí 6, strašně se zrychlila, jak ta produkce, tak se zrychlilo. Ale všechno za to můžou ty korporace, které ty značky dneska vlastnějí a tlačejí na ten maximální zisk, tak se to musí to koleso roztočit tak rychle, aby generovalo rychlej zisk. Myslím si osobně, že ta korona krize bude mít za následek určitý zpomalení, ale ne úplně až takový, protože ono to není tak, že všichni schudli v té krizi. Spousta lidí na ní vydělala, spousta lidí se na ní má stále dobře, navíc jako by ty velký trhy, kde ta, že my jsme malinkatý trh pro módu, pořád nepodstatný i z pohledu těch velkých módních domů zahraničních, tak rozhodně nepokleslo fázi prodej luxusního zboží. V Americe nepokles prodej luxusního zboží ani v Rakousku, ani v Německu. Takže ono to tady jako u nás působí v taky bublince, že vlastně třeba se to míň prodává, ale ono se to neprodává. Míň ty lidi to právě proto, že jsou jinak, jakoby přistupují k tomu životu a k té módě, tak v tom zahraničí stále nakupují a stále nakupují hodně. Oni to prostě chtějí. Kam to ty lidi nosí, když jsou ve směs teď doma? Ale oni ty zahraniční, ty zahranicema zavřený nejsou. Teď koukám na kamaráda v Americe, na party bez roušek mají, ve Španělsku všichni mý kamarádi jsou permanentně venku a fungují, chodí po restauracích, v Rakousku popíjí lidi šampaňský na ulici. Jenom u nás v Česku a na Slovensku jsme takhle jako úplně zavřený doma. A já třeba to nosím do práce, na schůzky, já nechci být v těch teplákách, nechci být ušmudlanej. Normálně i když si jdu koupit jakoby to kafe do big shopu, tak se na to hezky obleču. A pak jsou lidi, kteří ne, no. Tady jsi mluvil o tom, že ty trendy určujou vlastně už dneska úplně jiný lidi, respektive společnosti. Není to škoda, že to není víc individuální, že je zatím jenom... Ale oni z toho modního světa ty individuality vymizely tím, že ty velký návrháři umřeli. Hmm. A noví se nerodí, nebo ale to není nejste, to takové? Ale to už jsou, to, ta značka už patří finanční skupině a jsou tam dosazený nějaký prostě jména. Není to už ten svět, kdy tady byl prostě pan Valentino a sám si to navrhoval. Prostě je to prostě zglobalizovalo se to. Samozřejmě jsou pak pár malinkatých značek, který si to dělají dál takhle. Kdo z těch velkých jmen byl pro tebe inspirací? Měl jsi někoho takového, kdo tě inspiroval? Tak já to nemám jako inspiraci, protože pro tu moji práci mě inspiruje ulice v zahraničí, když jsem. Ale samozřejmě já jsem vyrůstal v té době, kdy byl prostě pan Christian Lacroix, kdy byl pan Kenzo, kdy byl pan Valentino. A hltal jsem to, koukal jsem na to, já nevím, jestli znáš film Pret-a-Porter, který je z té doby, tak vlastně v téhle době módy já jsem vlastně jakoby objevil módu, že mě strašně baví. A to je něco diametrálně odlišného než v dnešní době. Ty říkáš, že Češi stále nemají styl, stále se neumí oblíkat. Přece jenom zásadně se to tady změnilo, třeba za posledních 10 let. To nemůžeme zase říkat, že ne. Co je největší bolístkou Čechů? No, ono se to tolik úplně nezměnilo. Ono to tak jako může působit, ale já se ani vlastně nemyslím, že jako my Češi jsme ho jako nějak jako výrazně ten styl a vkus měli. Oni ho ty Němci taky nemají, jo, a my jsme tak jako tomu blízko a prostě my to nemáme jako zakořeněný podle mě jakoby geneticky nebo tou náturou. No ale třeba první republika.
A ty si v ní žil, že víš, jak ty lidi opravdu byli oblečený. To je takový, jako, že to je z dokumentů nějakých. No, no. A když bude dokument jako o pár lidí jako z téhle doby, tak nabídeš za 50-100 let jako taky dojem, že jsme se dobře oblíkali. Jo. Co by nám pomohlo, aby se to změnilo? Ty vole, začít žít, podle mě, a užívat si ten život, ale to ty Češi prostě jako nemají v nátuře. Oni tak jako si chtějí. Já už jsem to jednou řekl a byl z toho hrozný průser a zase to řeknu, že oni si tak jako chtějí žít doma pro sebe a v těch svých bytech nebo staveních a komunitně v té rodině, ale prostě oni nemají tu lehkost, nebo my nemáme, některý mají, ale jich tady strašně málo, a nemají tu lehkost toho si ten život užívat, jako by byl den poslední, prostě hezky se oblíc, neřešit, jestli mám větší televizi nebo menší televizi a prostě vzít si krásné oblečení do krásné restaurace. To je pořád strašně malá skupina lidí, která jakoby takhle chce u nás žít. Jsou nějaký národy specificky, které to takhle mají? Jsou to třeba národy, které mají moře, kteří jsou jižanský? No mně ti právě přijde, že jakoby jsou to ty národy, které takhle žijou, mají větší styl a vkus, ty, co žijou jakoby u moře, ale třeba v Paříž a Francouzi jako ty moře mají a nemají až tak úplně jako zase tam odlišný to podneví. Ale určitě asi na to má vliv to tvoje okolí, v kterém jako vyrůstáš. A když prostě jdeš po Paříži, tak je to prostě jiný, než když po Praze, i když jsme spoustu let po revoluci, tak je to tady pořád prostě v určitých částech takovej jako Buranov a 90. leta pořád. I ten Václavák jako není, jako když jdeš po Šanzelize, prostě není. A to všechno podle mě na tebe má vliv a mají na tebe vliv média. Když si pustíš prostě médium v Itálii, ve Španělsku, ve Francii, v Americe, vidíš tam kultivovaně, luxusně dobře oblečený lidi, točejí se filmy prostě z luxusního prostředí, s krásnýma hercema v těch věcech z těch módních domů a působí to na celou tu masu. A u nás se točí většina všeho, aby se to zalíbilo co nejvíc tý největší skupině a točí se to. Aby to bylo levný hlavně. No, to je taky jedna věc, protože nemůžeš točit film o miliardářích a nemít tam to miliardářské oblečení, ale takhle se to u nás dělá, že se točí seriál z prostředí miliardáře a je tam nábytek CK, že jo? A prostě na ty lidi působí to, co vidějí a oni v televizi u nás vidějí to samé, co žijou oni. Ne, se jim ukazuje, jako třeba v těch Spojených státech, něco, jak by mohli žít, aby je to vybičovalo k tomu něco pro to udělat, splnit si ten americký sen a začít tak ležit. Jsme asi jiná natura, možná to tady nikdy nebude, nebo se to nezmění tak zásadně. Myslím si, že nikdy to tady nebude, že to je, ono to totiž nikdy nebude ani v tom Německu, protože prostě asi si myslím, že prostě jsou v lidech nějaký geny, který se tady míchají a někdo to tam má, někdo to tam nemá. Někdo se velmi upíná ke značkám, asi je všude, kde může. A na druhou stranu si kolikrát říkám, když ty lidi vidím, neměli by spíš ty značky nebo ty domy platit těm lidem, že jim dělají tu reklamu, než naopak. No ale to jsme o tom, jak jsi říkal, že se to tu změnilo, no se to nezměnilo. Pak tu máš skupinu lidí, kteří jako se změnili, že na to finančně mají a je to úplně jak pláči, když vidíš, jak se jako oblečou. Ale jako snobové jsou všude na světě. A protože prostě jako ten dům tady není pod toho, aby dělal styl, nebo to, aby vygeneroval co nejvíc peněz svýmu majiteli. A jestliže jsou tu lidi, kteří chtějí mít takovýhle velký nápisy na tričkách, tak jim je vyrábí, když jsou ochotní za to zaplatit tolik peněz. Všechno je to jenom o biznesu. Ten modní dům tady není proto, aby nás skultivoval. Ty si tam máš najít jako podle sebe. No. Proč ty nejnovější trendy v těch největších značkách jsou u nás trošičku za opicema? Když si tady projdeš pařížskou, tak jsou to většinou věci, které už dávno v té Paříži. Takhle to není. To je jenom takový jako přežitek, který tady pořád jako koluje, že jsou věci na pařížský dražší než normálně, že tu jsou staré kolekce. To vůbec není pravda. Prostě dělám v tom a dělám primárně tady s tou ulicí. Takže to jsou tu věci přizpůsobený tomu trhu, protože vlastně ta moda funguje na tom, že se za prvý analyzuje, co tady lidi kupujou, co chtějí a to se jim sem posílá. A ty věci z těch kolekcí, které ty Češi nechtějí, nebo chce velmi malá skupina, dejme tomu třeba
já potom toužím, tak oni to sem prostě nepošlou, protože se to tady neprodá. A proto jsou tady jako věci jiný, než jsou v Paříži. Protože prostě tady každý půjde do Gucci a chce tady tenisky, aby na ní hodně bylo vidět Gucci, ale v Paříži chtějí z Gucci věci z přehlídky, který pro Čecha třeba stojí 200, 300, 400, 500 tisíc. A tady není zvykem nosit takovýhle oblečení po té ulici, protože tu nejsou ty další. A tam je běžný, že si to ta prostě paní koupí a jde v tom večer s manželem na večeři. Ty neváháš si za věcma, které se ti líbí, i zaletět po světě? Nejsou to trochu za A vyhozený peníze a ztracený čas? Já úplně nejedu v trendech. Lidi, co mě znají, tak já chodím furt stejně v oblíkaně. To jo, ale myslím tím, asi sleduješ ty věci. Dokonce všichni mi říkají, že furt si kupuju, dokonce to samý, furt dokola. Ale tak je to to, co miluju, moje práce. A pro mě znamená život to, že si sednu a zaletím si do Madridu pro košili, kterou tady nemají, a půjdu tam s kamarádama na večeři, zůstanu tam 3 dny a vrátím se zpátky. To je to, proč já žiju. Ne proto, abych měl ještě o další patra víc barák, anebo abych měl ještě větší chatu a ještě dražší auto. Kdo je tvůj tradiční klasický klient? Nejsou to celebrity, protože ty většinou na mě nemají. Těch je tady velmi až málo. Na ty výjimky. Až na ty opravdový celebrity, jasně, který žijou ten skutečný život těch skutečných celebrit zahraničí. A jsou to lidi, kteří jsou úspěšní ve svém biznisu. Je tam pár lidí, kteří si na mě jako našetřejí a jdeme koupit v těch normálních řetězcích, protože prostě chtějí si zlepšit ten styl. Těch je opravdu strašně malinkatá hrstka a drtivá většina toho jsou podnikatelé, právníci, doktoři, lidi, kteří prostě vědí, že to, jak vypadá, je důležitý pro jejich zaměstnání nebo pro jejich úspěšnost v tom biznesu nebo v tom segmentu, ve kterém jsou, ale nehodlají tomu věnovat čas a jsou natolik inteligentní, že si uvědomují, že nemají vkus. A tak jako já nerozumím financím a najmu si účetní firmu a když se dostanu do situace, že kupuju nemovitost, tak si musím najmout právníka, protože těm papírům nerozumím, tak tyhle lidi jsou natolik vyspělí, že chápou, že to, čemu nerozumí, je ta móda, nemají na to čas a najmou si na to profesionála. Nechají se často poradit nebo jdou za nějakým cílem? Jsou pro něco rozhodnutý a trvá nějakou dobu, než je přesvědčí? Tak jakoby práce stylisty jsou rozdílný. Když děláš modní stránku do lifestyleového prémiového modního časopisu, tak se řídíš tím, co se v tom světě mody děje. A pokud pracuješ s celebritou, tak zase pracuješ jinak, než když pracuješ s právníkem. Ty se musíš těm lidem přizpůsobit, musíš pochopit, co jsou zač a nemůžeš je měnit. Pokud si mě najímá klient, že chce, abych jenom utvrdil jako vlastně to, že on to má dobrý a chce teda být ten, komu to ten flivaněk nosí, tak s takovýhlema lidma já pak spolupráci ukončuju. Byly i takovýhle celebrity, který si nenechají poradit. A když prostě jsi v dobrý míře skvělý stylista a zároveň skvělý psycholog, tak s tím člověkem vždycky najdeš ten průsečík, aby vypadal dobře, byl prostě, aby mu to přineslo užitek do toho života a posunulo ho to i třeba v tom biznesu. Je dobrý mít na sobě to, co ti sluší nebo člověku sluší, anebo to, co je takzvaně trendy, nebo to, co by mělo v tvých očích mít vkus. Protože i otázka vkusu je individuální. Je to individuální, já jsem pochopil, že člověku, který vkus nemá, nedokážeš vysvětlit, co to ten vkus je, protože on ho nemá a nikdy to nepochopí. Ale to zase záleží. Prostě podívej se, co se děje v dnešní společnosti. Když se podíváš na přebírání cen, myslím, že to bylo Grammy, tak to s dobrým vkusem a uctíváním nějaký postavy nemá už vůbec nic společného, ale všichni tomu tleskají, protože je to genderově vyvážený a nikdo se nebojí jako projevit svůj vlastní názor. Máš prostě segmenty, kde by se měl ctít prostě ta postava, aby to té postavě pomáhalo. Máš segmenty, kde se můžeš vykaslat na všechno a musíš v tom stylingu šokovat. A ty musíš umět přepnout tam, v který momentu té práce se zrovna nacházíš. Je něco, co by si na sebe nikdy nevzal? Já jsem vždycky říkal, že jsou věci, které bych si na sebe nikdy nevzal a pak jsem si je na sebe stejně vzal a hrozně jsem je chtěl, ale myslím si, že jako opravdu jedna věc je, ale tak taky, no, jako nikdy bych si neoblík asi sukni a určitě bych si v životě nevzal dámský boty, podpatky, byť jsem gay. Pro ten letošní rok, který je pořád zvláštní tím, co se kolem nás děje,
Jaký barvy jsou v To vůbec, to, ono to už to dneska není, to už tak nefunguje, oni se mi na to všichni ptají. No dobře, ale tak každý rok se řeší barvy vánočních vozdob a tak dále, tak dále. A to si taky to vymýšlejí jako jenom lidi, kteří pak potřebují. Tak jako když máš doma modrý, tak ti musí napsat, aby si, že už nejsou dobrý, aby si šel koupit červený, protože jako ty je nerozflákáš během těch Vánoc, takže jak by si jedal do krabice a vyndal nový. To je všechno jenom o tom, aby se ty kolesa točily. Teď byla jako i ten trend těch jakoby ugly shoes, že jo, tak všichni je nakoupili a momentu, až je všichni budou mít a budou je vyrábět už i ty nejlevnější značky, tak se rychle začnou nosit jiný, protože aby jsme si zase šli koupit další. Za vším je jenom, proč se vyrábí furt nový a nový modely aut, aby si prostě už se cítil trapně v tom starém a musel si jít koupit nový. Je to jenom o ekonomice a o tom pohybu. A ta moda je, jestli ne třetí vůbec největší biznis světový jako takovej. Tvoje oblíbené barvy? Já to nemám. Nemáš? A já to nemám ani s voněvkama. Já ten den, jak se cítím, tím se voním, do toho se oblíkám. Úplně já netíhnu k černý, bych řekl, ale mám dny, kdy v ní vyjdu a vlastně chci jí mít. Ale jinak já mám rád jako barvy. Já mám pocit, že tátova babička byla Italka, takže mě tam koluje ta krev jiženská, takže proto jako tíhnu k těm barvám. Ale zase na druhou stranu na sobě mám rád a nesnáším je v interiéru. To je i možná problém nás Čechů, že se neumíme oblíkat do barev, když se projdeš městem, tak řada žen má černou kabelku, černé boty, ale myslím v běžném provozu. Muži to mají podobně, muži se taky bojí jít do barev. No, já to řeknu zase, ty mě znáš, říkám všechny věci úplně, já mám celoživotně říkám věci tak, jak jsou na placato a na tvrdo. Ono vlastně, jako když máš pár bílých košil a pár černého oblečení, tak s ním můžeš pracovat a k tomu modrý džíny. Ale jestliže se chceš pustit do barev, tam je miliarda odstínů, studenosti, teplosti, něco k sobě nejde. Ty na to musíš mít peníze, aby si měl ten šatník tak plnej a měl kde jakou kravinu, aby si si mohl s těma barvama na sobě pracovat. A to je právě ono, to ty lidi neinvestujou, buď že nemůžou, nebo nechtějí, nebo jim to nepřijde dobrý do toho investovat, zatímco tomu klukovi v Miláně přijde, každý týden si něco koupí. Tvůj partner pracuje v úplně jiném biznesu, finančním poradce. Bavíte se doma o práci, třeba o tvé práci, bavíte se o těch trendech, bavíte se ne, o modě? Bavíme se jenom o tom, že já se snažím schovat něco, co mu píplo třeba na kartě. Teď jsem měl nějakou historku, volala jeho účetní a říká, Antoníne, tady je nějaká, mají Tereza 11 tisíc. A tom dotáhu vůbec nevím, co je. A ona, no tak to začal hledat na počítači a říká, no to si asi Filip vzal kartu, já tady vidím, tady jsou jenom samý drahý hadry a tam výbuch smíchu, ta účetní. Tak asi tak do takovýhle míry se o tom bavíme. Ale... Což dost nebezpečné v tomhle. A já jak blbě vidím po tom covidu, tak já nevím, která ta karta je moje, která je jeho, že jo. A... To je dobrá výmluva. To se dá dobře využít. A hlavně tak jsme jako 8 let manžela. Ne, 8 let. Nebo 9. rok jsme 5 let manžela. Takže jako to je, jako je to, já to vnímám jako, že to je jeden balík. Ale on vždycky, když něco začne o jeho práci, tak mě z toho rozbolí hlava. Ještě nedej bože, aby to bylo v souvislosti se mnou, když mi jako začne vysvětlovat nějaké věci, které bych si měl uvést do pořádku z toho jeho pohledu, tak já jako rychle přesmyknu a jdu dělat a radši odejdu a něco prostě. A proto nám to podle mě funguje. Já jsem v úvodu říkal, že ty jsi původem IT specialista. No, neřekl bych to úplně tak, já jsem to vystudoval a pak jsem to učil. A dneska, když máš něco s počítačem, s mobilem a tak dále, jsi toho schopen ze základu? To je úplně něco jiného, než jsem se já to já učil. Ale když já jsem se to učil, je to 30 let zpátky. Ta doba už je jinde. Tak to opravdu jsou úplně, jako jsem se učil o jiných věcech, než jsou dneska. Počítače jsem ze svého života vymítil a jsem na to hrdej. Jenom velmi sporadicky pošlu mail a pustím si na tom třeba nějaký lehtivý film, jako maximálně, ale jako víc mě to nezajímá, nikdy mě to zajímá nebude, nic netisknu, o tyhle věci se nestarám, když to potřebuju, tak jim řeknu, až mi to vytisknou a přinesou a mám i papírový diář pořád. Svět showbiznesu i svět fashion svět vlastně, která je, co si budeme povídat, plná přetvářek, plná pozérství.
Dají se v tomhle světě a v tom, v čem vlastně žiješ už řadu let, najít opravdový přátelé z toho, z té oblasti? Jsou třeba Leoš Mareš, Simona Krajnová, i tihleti lidé tvoji přátelé, nebo jsou to jenom kamarádi a kolegové z branže? Je to úplně jako v každý jiný branži, jsem pochopil, protože jsem prošel jich spoustu. Ta přetvářka není nějak diametrálně větší v tom showbiznisu, než byla v reklamě a než si myslím, že je v bankovním segmentu, třeba v kterém se pohybuje můj muž. Samozřejmě, když jsi 20-letý, tak máš pocit, že jsou všichni tví nejlepší přátelé. Ty přátelství prověřujou nějaký karamboly, jestli je spolu vyřešíte nebo nevyřešíte. A postupem času, jak jdeš po té linii toho času dopředu, tak zjišťuješ, že tolik lidí ani nepojmeš mít jako za totální přátelé. Ale dají se tam vybudovat, stejně tak, jako se dají vybudovat v každém jiném i jako pevný a silný vztahy. Jenom prostě jich není moc, ale upřímně ono jich nemůže být moc ani v žádný jiný branži. No. A ty, o kterých jsem tady třeba mluvil teďkon? Tak jsou tam mezi nimi, který beru jako rodinu. Ty jsi vlastně ve všem, co děláš a jak žiješ, jiný než mnoho ostatních, protože tady 80% gejů a leseb bojuje za to, aby mohli vychovávat děti a ty sám úplně nejseš toho názoru, dokonce říkáš, že by stejnopohlavní páry neměly vychovávat děti, že to nemá úplně ten příznivý vliv, byť spousta těch párů je vychovává jednoho nebo druhého partnera. Proč máš ten názor? Protože lidskou osobnost formuje pohled otce a matky. A v momentu, kdy tam jeden tenhle aspekt chybí, tak ta lidská osobnost se nesformuje do toho správného pohledu. A právě proto, že se děje, ale to nesouvisí jenom, že se stejnopohlavníma. Ale i když jsou jednotlivci. Ale prostě jako máš samoživitele, samoživitelky. Podívej se, kde dneska dnešní společnost je. Jakých 80-70 pohlaví? Furt je jenom jedna. Žena a muž, ano. A pak ještě dokážu pochopit, že to máš v hlavě pomíchaný a cítíš se jako, že chceš mít dole teda něco jiného, tak se to převoperuje dneska. Ale jaký další jako pansexuálové a takový, co to je, to už jenom se řítíme do nějaký záhuby společnosti a tohle to všechno tomu jako přispívá. A já vím, že jsem takovej, jaký jsem, protože jsem se něco naučil od táty a něco jsem se naučil od mámy. To, co mi předala moje máma, my s Tondou nedokážeme už nikdy v životě žádnému dítěti předat, protože já to v sobě nemám. To mají jenom ty ženy. No a nemyslíš si, že když máš třeba dítě, který nemá to štěstí a narodilo se v blbý rodině, přece jenom je z dětského domova a ti dva gejové nebo dvě lesby si ho vezmou, že je pro ně důležitější ta láska a ten cit jako takovej, než to, jestli to ten člověk v sobě má jako matka nebo jako otec? Já se ptám, já nevím. Já si nemyslím úplně, že děti v dětských domovech trpějí, samozřejmě možná trošku jako citově, ale to nikomu maminka pracovala celý život v dětském domově a dokázala jim tam té lásky opravdu dát hodně. Myslím si, že jsou i rodiny, kde děti vůbec nezažijou tolik lásky jako v dětském domově. Pak samozřejmě jsou případy, kdy je dobrý, že si to dítě jako někdo osvojí a vezme. Já třeba vždycky mluvím za sebe, já nebudu mít jako vztah jako k dítěti, který není geneticky moje, protože mě nezajímají děti, jako který by nebyly ze mě asi. Na druhou stranu bych nechtěl asi mít dítě, který je geneticky ze mě, protože vím, co jsem vyváděl já. Takže ale prostě myslím si, že i lidí na planetě je dost. A že když někdo dítě nemá mít, tak ho prostě nemá mít. A to souvisí s heterosexuálníma párama. Ta planeta je přemnožená, jsme prostě jako krysy jsme se přemnožili a není podle mě i z mýho přesvědčení a víry a všeho správně, když žena nemůže otěhotnět, aby jsme to dělali jinou cestou. Prostě z nějakého důvodu je nemám mít. Já ho nemám mít, proto jsem gay, tak si mě pán Bůh udělal geje, protože nemám mít děti z nějakého důvodu. Zeptám se, co říkáš na takový ty Prague Pride, pochody, takzvaný hrdosti a podobný věci. Že ty gay komunitě ještě víc škodějí, si myslím, no. Že když se potom na to podívám, tak a podívá se na to někdo z nějakého malého města nebo vesničky v televizi, tak si řekne, že jsou to uchylové. Jako prostě tak to působí. Myslím si, že jako ten, takhle za prvý, myslím si, že pochod hrdosti v dnešní době, já se jako necítím nějak v životě omezovaný tím, že jsem gay.
Možná... Chceš, aby tě lidi brali podle toho, co děláš, co máš za sebou, než to, jestli... A i mi to samozřejmě v mém oboru velmi často pomohlo, no, že jsem gay. Mm. Takže vlastně jako my nežijeme dneska ve společnosti, kdyby nám tady gejům sekali hlavy, tak za co tam teda chodí? Naštěstí. Byly takové doby, bylo to špatně. Tak myslím si, že i ten koncept, jakási oslava něčeho, by se dal udělat, ale dal by se udělat jako jinak, aby vypadal vizuálně jinak a ty lidi se tam vizuálně jinak oblíkují. Ale to zase souvisí s tím kusem. A to chraň pánbu, já nemám nic proti nějakým fetišům nebo úchylkám. Ať si každý dělá, co chce. Mě některé ty věci taky baví, ale baví mě jakoby za zavřenýma dveřma, ale nechodit v tom na ulici, pro boha. Jako, já nemám potřebu se navlíct do latexu a jít v tom, projít v tom Prahou. Ale jako, proč bych se v tom nezaměl? Může být jako fajn, že? V těchto věcech se prostě dělá něco jiného. Tvoji předkové, pradědeček a prababička, měli velmi blízko k filmovému průmyslu. Nelákalo tě tohle někdy zahrát se v nějakém filmu, seriálu nebo být u toho? Čeče, mě by to asi, dřív mě to nenapadlo, teď mě to i párkrát napadlo, že by mě to vlastně jako asi bavilo, ale nebavilo by mě to tady. Mm-hmm. Kdybych žil asi někde jinde, tak bych se tomu asi věnoval, třeba v Americe, v tom typu toho, co tam se točí a jak tam se hraje a jakým způsobem tam se hraje, že to nevypadá jako hraní. A tady, ale jakoby, tady nejsou věci, a tím nechci nikoho urazit, je to jenom po mém vlastním osobním vkusu, tady se jako netvoří věci, které mě by oslovovaly. Takže asi z toho důvodu by mi to ani nedělalo radost, kdybych se tím živil, že točím něco, co mě neoslovuje. Na co se těšíš do budoucna nejvíc? Na to, že třeba budu moct říct na konci, jako že jsem měl krásný život s Tondou, že spolu se Stárnem a že jsem ho tak nějak čestně žil. To jako jo, ale a nejvíc asi těším, že budu trávit víc a víc času v jedných špinavých džínových kraťasech a ráno vyjdu bosou nohou do písku a sem budu jezdit jenom míň a míň. Takže chceš víc žít venku než tady. A dělám tak jako pro to maximum. Dobře, no tak my ti budeme přát, aby se ti to podařilo. A budu tam žít bez módy. A budeš tam žít bez módy, protože přece jenom na té pláži, viď? Tak ať se ti to podaří, hlavně hodně zdraví, protože to je asi to nejdůležitější. No, i tobě a vám tady, protože to je to nejdůležitější, co jsme se asi naučili letos, že jako můžeš mít, co chceš, ale když teda nemáš štěstí a zdraví, tak je ti to všechno ostatní k ničemu, viď? No. Tak bych to uzavřel. No. Tak děkuji, že jsi přišel, že jsi byl naším hostem. Děkuji, že jste mě pozvali. Náš dnešní host, Filip Vaněk.